Něco podnikl, nevíš o něčem náhodou? Nevím, já znám jeden takový ostrov, kde by mohlo být spousty a spousty peněz, jsme mohli vydělat, protože jako máme sice ponorku, ale ta je docela k ničemu, nemáme moc peněz. Třeba kdybychom na něčem vydělali, ten ostrov je jediná šance. Zkusil bych to. Jo, to zní fakt dobře, to bych zkusil. Dobře, tak já se podívám na ten ostrov, co se na něm nachází. A Snad velký poklad. Ano, nachází se tam nějaká tequila, se tam nachází a spousty peněz, až 1 200 000, takže že bychom to udělali? No, to bych zkusil. Dobře, dobře. Ty jo, no to vypadá dobře a hodně peněz. Je tomu tak, no. Bude to spousty a spousty peněz. Tak já jsem připravený. Čekej, já ještě nastavím body, tam aby jsme mohli zaútočit. A já jsem taky ready. Takže vybereme si krásnou košilku, tak tohle to zase plenca nechci a dám si tady to. A jsem ready na vyplutí. Já taky. Jo, dobré, to vypadá dobře. Jo, A jede. ostrov peněz. Dobrá práce. Jo. Tady jsem slyšel, že musíme do nějaké kanalizace nebo něco. A tam musíme přes nějaké Tady je mříže. tady skrytej v podzemí, ano, ano. Tady vystupujeme a jdem to hledat. Mělo by to Ano. být někde... už ho vidím, půjď za mnou. Tak, půjdem. Utopený auto. Dobrý. Tak, vyřežem tady díru a aby jsme mohli proplut. Ano, musíme tady proplut. Vždycky ti se na to podíváš, si to řezeš dobře. Tak, jsem tady. No konečně. Jsme se dočkali, tak. Můžeme uplout. Hezky na Můžeme. povrch, no. No, vytáhni to. Když to je těžký pod tou vodou. To jo. Počkej, jo, já ho jdu omráčit. Ano, jsme tady. Hlavně Jsem opatrně, jo, zneškodní ho. Je z něho karta. Tyjo, tak musíme zůstat ještě druhou. Ano, píše mi na telefon. Nevím, jak je tady signál, ale viděl jsem, že tady spousty vysílačů, tak možná to... Když ty dva, když nějak zabijem, tak to bude nejlepší. Ne, počkej, já mám plán, pojď za mnou. Počkej. Pojď, hlavně nespadni tam, to byla velká rána. Pozor. Ano. Může se fakt dostat. Tyjo, s tadyma bychom je mohli zabít, ne? Nemohli. Ne, nebudem to riskovat. Musíme ještě získat jednu kartu. Máme klíče. Musíme počkat, vlastně tady ten otočí, tam dole. Tak, pojď. Snažím se. Teďko musíme spadnout. Já přijdu pro tady tohoto, teď musíme spadnout sem. Já jsem dělal velký zvuk, dobré.
Nesmíš být tak hlasitý, Pepiku. No já jsem spadl, to jak nešlo. Tak, musím tady vyhykovat něco. Tak, smajlíky mi to ukázalo, že jsem asi dobrý. Nevím. Jo, pojď. Toto vezmeme nakonec, jo? Ano, Musíme sehnat kartu. Ještě tady to musíme hacknout tah. Ten bude těžký. Jdem. pojď. Tady je karta. Jo? Pepiku, máme kartu. Teď zpátky výtahem. Musíme. Pojď. Tady opatrně. Ty máš strach, Pepiku. Tak obezřetnost nade vše. Musíme společně? Jo, 3, tak 2, 1, teď! Mělo by to vyjít. Byli jsme prakticky stejně. Já vezmu ten obraz, jo? Já ho vezmu. Já vezmu zapo. Jo, to je zajímavá technika. Tak, obraz mám. Jo. Máme 450, teďka budeme mít 653, tyjo, to je dost. Tady jsem všechno pobral. Jo. Dobré, Tady- už to mám. Tady už nic není na karty. Ne. A ten trezor co? Musíme to vypadnout. Ten nejde otevřít. Aby jsme se dostali ven. Dobře. Tak pojď, horem. Tady budu opatrný, Pepiku. Ano, Tady se nás stál v kruhu úplně a skoro. ano. Tak, Bacha, aby tě nechytili. Jeden stráž si jde. no, jo, dobré, jsem tady. Tak teď bacha na toho strážce. Smí nás chytit. Jo, Pojď, jdu. pomalinku půjdem, takhle pomalinku. Pojď. Tak jsme tady. Tak, jsme venku. Tak, ježiš, co to je za dveře? To nejde otevřít. To já ti můžu. To nejde. Ty jo, já se podívám tady. Hele, dívej se, tlačítko. Jo, otevřu. A zdráme, horem. Rychle. Tady je motorkář. Se na ní oba dva. Mám pocit, že ne. Ale můžeme to zkusit. Nejde to? Tak si vezmeme auto. Když jsme zapili úplně, bereme auto. Tady motorka, bereš si auto a motorku. A rychle. A bacha, aby to nás nestřílili. Takhle ztrácíme aut. Ano, co jsou nás tam z motorky? A už se tam přežil. Ale Pepiku, rychle ujíždíme. Čas jedno. Ano, Jej, dá se převrátil. Ne, ne. mám převrácený auto. Ne, to driftuje, ne. Romane, proč jsi nevzal se mnou auto? My se Já nechtěli. tady narážím. Já jsem si měl vzít motorku, ale všechno je to tvoje vina. A rychle se potom do vody. Co nejrychlejš to jde. Už plynu. Už plynu. Už jsem za tebou skoro. Já už tady pluju půl hodiny, to mě zajímalo, jak daleko ještě popluju. No, to mě taky. Já už jsem skoro tam. Ano, už jsem skoro tam.
Jo, dobré, tak peníze. Předáváme Peníze je, vydělali jsme. A vydělali jsme. A s tím to se loučím. Čau. peněz jak želez. Hezky oslavujeme. Konečně jsme boháči, jo. Čau.